Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, Potokson, Potulček a dneska za Potoka, ano, jak vidíte, dneska se vracíme do NHL 23, BE Pro za hráče, dneska nás čeká zápas proti Detroitu a máme tady dvě výzvy od trenéra, a, nebo od hráče, z mého spoluhráče a od médií, že mám zaznamenat dva body a že mám zaznamenat asistenci, takže dneska nás čeká zápas, ve kterém budeme muset opravdu začít hrát trošičku, no a hned proti Detroitu, to jsem říkal. A ještě tady mám body stromu dovednosti a minulý zápas jsem si stěžoval, že furt do mě někdo strčí vždycky a já hnedkom spadnu, takže potřebuji si tady zlepšit, vydržte, hned to najdem, stabilitu asi možná, počkej, fyzičku, síla a odolnost, agresivita bodyčeky bitkař, možná zlepšovací dovednosti hratilem, agresivita, dal bych si tady sílu, hoši, sílu si zlepším a odolnost, nahrávám, dobrý. A pak si dám ještě, počkej, odolnost, snižuje šanci na zranění, si já ovlivňuje šanci bitky, napadání, obranu před hity, toto si dám ještě, toto, tak, ať se trošičku zlepšíme a půjdeme pomaličku na ten zápas, ale ještě předtím vás musím upozornit na jednu věc, a to je, že plánuju udělat soutěž, a to jest, hned jak dostanu na tomhletom kanále 1000 odběratelů, tak udám soutěž o FIFU nebo NHL 23, záleží na tom, co si ten výherce vybere. Nevím ještě, jaká to bude soutěž, ale to jediné, co vás teď zajímá, je, že to bude hned jak hitnu 1000 odběratelů, nebo hned potom, co hitnu 1000 odběratelů, tak tady na tomto kanále udám soutěž, no a budeme soutěžit o FIFU nebo NHL 23, záleží na tom, kdo to vyhraje. Takže co musíte udělat? Sdílet videa, lajkovat videa, komentovat moje videa, aby se dostalo mezi co nejvíce lidí a aby se dostalo co nejvíce, nebo abych z toho pak získal co nejvíce odběratelů, pokud máte o tuto soutěž zájem. No a samozřejmě, kdo nemá odběr, tak mi musíte dát odběr, to je jasné. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct k té soutěži. A další věc, kterou jsem chtěl říct, tak dneska ne. Zítra bude stream tak, typu tak od 6, možná od 7. Nevím, dokdy bude delší stream, třeba chtěl bych ho udělat tak aspoň 2-3 hodinky. No a budeme tam hrát právě asi za Potoka, si dáme nějaké BE Pročko, budeme tam hrát za náš tým Quebec Wizards, kdo chodí na moje streamy, tak už ví. Kdo by nevěděl, tak rychle nastím. Quebec Wizards je tým, který jsme si na streamu vytvořili. Je to tým, který jsme potom umístili do NHL místo New York Islanders. No a pak jsme tam dali draft snů, kde byli všichni hráči volní a do toho týmu jsme nadraftovali samé Čechy a Slováky. Takže tam máme třeba Pastrňáka, Krejčího, chytá nám Vítek Vaněček. No a tak, kdybyste se o tom chtěli dozvědět víc, dojděte na stream. Dneska, teda zítra v 6, nebo tak nějak, prostě nějak na večer, odpoledne bude ten stream, takže dojděte, budeme pařit NHLko nebo nějaké další hry, uvidíme. Tak teďka už asi můžeme na led, kdybych chtěl něco říct, tak vám to řeknu pak. Alright, jsme tady na ledě Detroitu, Detroit Arena je Little Caesars Arena, Detroit MI. To přeskočíme a já už hraju v první laně, nehraju, už jsem si říkal, takže první toto hned takom přeskočíme a skočíme na led. Doufejme, že se nám podaří dneska ty asence a jdeme hned z začátku tady tohoto zápasu, jdeme do přesilovky a Potok hned nastupuje na přesilovou hru, což je parádička, odehraju celé 2 minuty, pokud se bude dařit. No, doufám, že neodehraju celé 2 minuty, protože doufám, že se nám podaří dát góla a já půjdu hned honem rychle zpátky, no i když Sandquist, co, dobře, pojď, rozehrej to na mě, je to tady dobře, je dobrá nahrávečka, tak za tam nočného pásma, je, už zas hity, kurňa, jak jsem se to zlepšoval, o, vůbec se to nepovedlo, nebo vůbec mi to nedalo. Chtěl jsem zatáhnout účného pásma v klídečku a pak tam rozehrát něco, ale uvidíme. My jsme teďka na druhé straně, Gallagher. Co udělá Gallagher? Ne, kurňa, hoši, přeslovka, pojďme. Sundqvist, shooter, rozehrej to, tak, výborně. Či potřebujeme to rychle, ale co to jen to nahrál teďka? Sakra, jsem se nějak přemáčklo. Nevadí, Gallagher znova, ještě máme minutku z přeslovky. Tak pojďme, zkusme teďka zase znovu zatáhnout účného pásma, teďka tady máme brzdičku. Tak výborně, to je ono, zkusme to tam tak nahodit, ale zase nedostal hita, sakra práce, už nedaří se. Nevadí, tak ještě chvíličku tomu dáme čas, zkusíme to ještě jednou, do třetice všeho dobrého, zkusím tady rychle najet, pojď, tady můžeš, ale tam dobře to zablokoval bránící hráč, Sundqvist, a zase to znovu vyhazují, hoši, tak ještě poslední šanci tomu dám, ještě poslední šanci celou tu přeslovku odehraje úplně celou, kašlu na to. Potřebuji dneska nahrát ty dva bodíky, totiž Forman, pojď, tak nic, oši, teďka to zkusím tady protáhnout, C, to se mi daří trošičku, výborně, zkusím tady nahrávku před bránu, ale netrefil to, škoda, můžeš tady, pojď, je to gol, a ještě dorážky, sakra, nohy vystřelil, už jsem byl dlouho na tom ledě stejnak, ale přeslovka, nic moc teda. Tak když nedáme gola v přeslovce, tak ho dáme teďko, pojďme na to, Bertucci, já musím dát jednu asistenci, nebo dva body prostě, pojď, zkus to, aj škoda, nevypíchnu, Bertucci. Co myslím, já to trošičku vypresoval na hronek a dobře Dadonov tam stál na správném místě.
Skúsme ich nateč, skúsme ich nateč. Dobrá, co a Nedělejko, již dobrý, zákrokem drží do Detroit. Hraju na levé straně, to není úplně můj styl, já většinou hrávám na pravou, jsem na to víc zvyklý, ale tak kouč mě zatím nechává tady na té levé straně, tak toho prostě nebude. Budeme poslouchat trenéra, tak bych to řekl, bacha na to. Teďka Didrik je docela nebezpečný, Estrles, třeba z první, Price, chytá a drží. No po mé ještě zkusíme, ne, druhý jsme prohráli střela, Price chytá, nebo vyrazil vrána, tam bojuje u mantinel. Pojďme Romanov, kus tam rozehrát, tady, ne, pojď, ale to už nevymýšlej kraviny, dobře, Dadonov. Ale hoši, potřebujeme se odostat prý z obraného pásma, nemůžeme jenom bránit furt Estrle. Já tady zakleknu, dobrý, není třeba. Zkusím tady vypíchnout, dobře jsem to vypíchl, ten puk Price drží, půjdu asi střídat. A úplně jsem zapomněl na jednu důležitou věc. Vyhlašu ještě jednu soutěž, takovou mini soutěž o to, nebo výherce rozhodne, které video vyjde v neděli, nebo spíš jaké video vyjde v neděli. A soutěž je, abyste mi do komentářů napsali tip na to, jaký ice time bude mít potok v tomhletom zápase. Já to zakryju. Takže to z toho videa z toho se ani nerozvíte, takže nemusíte teď tomhle rychle překlikávat na konec videa, abyste tam zjistili, počet jste podvodníci určitě, takže byste u toho podvádili. Takže já to zakryju a do komentářů mi napište, jaký ice time bude mít potok v tomto zápase. No a kdo to bude nejblíž, nebo kdo to uhodne správně, tak vybere, které video vyjde v neděli. Bude to buď, může si vybrat, že bude buď FIFA mistrovství světa, nebo to bude NHL BE pročko za potoka, nebo BE pročko za cedníka. Takže máte na výběr ze tři možnosti. A je to jenom na vás, když napište ten komentář, kdo bude nejblíž tomu ice timeu, tak to vyhraje, pojď dobře, škoda, ještě dorážky backhandem, gól, pozor, tak potom teďka překvapil tady brankáře Nedělejkoviče touto dorážkou backhandem, sám jsem se to nahodil a sám jsem se to dojel, no a gól se počítá, že první bod v tomto zápase, ještě jednu asistenci potřebuju, easy business. A je to dokonce první gól v této sezóně, tak podívejte se, puk už má náš trenér, náš kustodaj mi to oblepí a krásně, to, že to bylo hezké. První gól sezóněší, první gól za NHL, první gól v NHL, pojďme slavit, bomba, bomba, tak jo, to by šlo, tak jsem to srovnal na 1-1. Výborná práce, vykládám a dávám góly, hoši, tak to, takhle by to šlo, takže pojďme na to. Ještě jednou to připomínám od té, co se týče soutěže, napsat do komentářů, kolik typujete ice time, potoka dneska v dnešním zápase a kdo bude nejblíž, nebo to úplně správně třeba, tak bude moct vybrat, které video vyjde v neděli, to jenom na vás. Tak teďka už jdu se bránit, ale ať dostane zbytečně góla, Dadonov, zkus mi tady poslat, ne. Těžce se zbavujeme puku, nebo těžce vyvážíme puk z obraného pásma, zase Dadonov, ještě zkusím, ne, už to jdu vystřídat. Dvě minutky ještě dostávám ve první třetině, tady pomůžu si s Pricem, dobře, nahrávka Emunelson, Dadonov. Na druhé straně Edvorak, zatáhne trošná pásma, těžko se dostáváme po level mantinelu toho útočného pásma, tam je to velmi těžké projít skrz ty obránce Detroitu, kteří jsou tam hodně tvrdí u toho mantinelu. Erne, to zkusím dojet, pojď, Smith, Erne znova, Estrle, hoši, ale vystupte, Price chytá, zkus to rozehrát, dobře, tak já to tady zkusím teďka si zase hodit, a zase tvrdý hit se dostal, je to opravdu tím mantinelu, je to v tomto NHLku. A pozor, těžce se zvedám, a dobrý, vypadalo, že bude v pohodě, a ještě jsem tady dobře zabojoval ten puk. Musím to, dobře, to je ono. Tvrdě, hoši, musím prostě nabrat fyzičku a svaly trošičku, abych od těch mantinelů byl trošičku lepší. No, už máme tři, ale já tady dám radši bombu, kterou trefuju hned prvního hráče před sebou. Zkusím obejít toto, zkusím nabrat, gól, druhý potoků v gól, takže bych dneska hat-trick. Ještě jsem našel střídat, tak po tom tvrdém hitu, který jsem inkasoval, dávám hned druhého góla, klasická potokovka, pojďte se na to, obětí brány, no a zasunutí mezi tři tyče, dobrá práce. Okidoki, tak v první třetině se mi docela zadařilo, dva body už na svém kontě mám, ale ještě potřebuji sehnat asistenci někde na góla, takže doufám, že se mi podaří na toho golíka nahrát, no a budu mít asistenci a tím splním všechny challenge, tyčka, tyč a pryč, nebo spíš tyč a pryč jenom. V tomto případě to zkusíme natáhnout na tu pravou stranu spíš a už hraju na pravé straně, není možné, tady budu bojovat o puk, dívejte, hoši, taky mi rozdat hity, tak dobře, ještě takhle, tak mám mi rozdat hity, Sider, Hronek, na Raymonda, já jdu rychle zpátky, tady teďka to zkusím se, hoši, mám chuť někoho sejmout, protože už mi to štve, jak oni všetci do mě buří a těho mantinu, pojď Petrie, pojď, ale ne, tam jsem to nechtěl, sakra práce, ale počkej, tak nehraju na levo nebo na pravo, do Prkvančic, Romanov, pojď tady to rozjedu, tak bacha. Zkusím tady potom mám toho, dobře, rozíška, nahrávka, gol, je tam, hoši, 2+1, krásně, takže máme splněno, co se týče challengeů, no a vedeme 3-1, krásná práce, radost obrovská, Evgenij Denov, druhý gol v této sezóně, jdeme pokračovat. Koučík proto měl nějakou výzvu, tak já dám přitlač na něj jenom teďko, no a
Teďka už mi zbývá jenom buď dát gól, ať mám hat-trick, anebo dát bitku, abych měl hat-trick Gordieho asistence, gól, asistence a bitka, tak uvidíme, co se mi podaří. Stále hraju na té levé straně a to zase tolik nevadí, ale mám fakt chuť hodit nějaký dobrý hit, protože mě štve, že mě tady furt všichni hitují a já nemůžu hitnout nikoho, tak rychle. Zkusím si někoho najít u mantrunoši, zkusím si někoho u mantrunu najít, normálně to nedělám, ale protože tady dostávám ty hity opravdu často a normálně se mnou vůbec nepárají, tak já se teď taky nebudu párat, zkus to na střed trošičku procpat, nahození, tak teď hoši, teď si ho najdu. Uhni, na, dobrý, to nebylo vůbec zlé, co vy na to, tak pošlu to za bránu, nebo nepošlu, Sider, ne, neuhrál jsem si to, škoda, měl jsem to hned za bránu, Sider má znova puk, vypresujem, o, dobrá nahrávka na veterána, dobře ho tam našel, Fabry. A tady jsou ale zpátky pěkně, ostřel z první, Price chytá bez problémů. Opatrnost s těma rozehrávkama. Už jsme tady, podívej, ale toto nejde, je zase tvrdý hit, není to fantastický, sakra, Fabry tam se natáhl. No a snižuje na 3-2, škoda toho, nevadí, nedá se nic dát. Zápas ještě není určitě u konce, takže pojďme se soustředit a zkusíme na dalšího góla. Tadunov, pojď, zkusíme toho rýpnout, ne, nepodařil jsem jen jistém, toho byl dřív. Larkin střela, dobrý, brankář, Price nás teďka pochytal, Raymond, Lindström, střela, Price má další zákrok, dobrá práce. Ještě za tou bránou, těžko se nám, tady to judo hit. Ale, tam jsem měl být teda dalšího hitíka, Dvorak, na Donova, zkusím to tady, zkus tady, ne, bacha na to, ani nejsi to offside, a jdu to presovat. Musíme tady napravit na mantinel trošičku, dobře, tvrdě do nich, když můžou oni, tak můžeme mají my. Hodně rychle spát, když dostaneme gole, je to 2-2 nebo 3-2, takže by to mělo být v pohodě, dobrá práce. O, teďka jsem se nedorozuměl se svým teammatem, bacha na to, vrána, dorážky. Zkusím teďka dojet, dobře, musím mít 3 a doši, ale zkusím najít nějakou fantastickou rozehrávku. To nebyla vůbec fantastická rozehrávka, to byl přesný opak fantastické rozehrávky. Dobrý střela, už nemůžu jít střílat, protože jsme teďka tady, musím to odehrát pryč, zkus to dát sem. Zkus, musím jít střílat už, ano, tak už střílat. Nebezpečí je trošičku zažehnáno, protože našim spoluhráčům se podařilo dát dalšího gola, takže opět jsme ve dvoubrankovém vedení, P3 na Dvoráka, Dvorák ještě je těžké projít přes to střední pásmo, tam je to dobře obsazené všechno, je tady málo místa kudy, zkusím jít za bránu střela, ne, podaří se, Fabry zastavil tu nahrávku, Sider, výborně, máme ten puk, o, zkusím tady najít, ne, já jsem dostal hitoura do prkvanči, zase se těžko zvedám třídy, Dvorák, škoda to nedal do té levé strany, tam bylo to otevřené, levá strana, nedělej kočovi brány, už jdem to tady přitvrdit trošičku muziku. Sider na levé straně, teďka pojde. Bum, nazdar, to je ono, tak to má být Dvorák. Zkusím tady jít do třeba do bejku, šup, vymíchám si ho, nevymíchám, Nedělejkovič. Ustál, byl jsem pod tlakem, musím být blízko brankáře na nějaké klíčky. Škoda, solidní akce, Bertucci. Ještě stravě neobraný výpad a budu muset už zase střílat veteráno. Střela, Bertucci, dobře, ale toto bych měl dojet já, dám to za bránou a jdu vystřelat, ale nech mě být ty. Šmejde, tak, jdu střílat. Třetinu zahájí už od začátku na levé straně a puk mám, pojď, ale zase jsem dostal hitíka. No, toto je největší změna, kterou pozoruju zatím v BE Pročku, tady v novém NHLku, a to jsou ty hity, že u toho mantinelu to mám opravdu těžké, jakožto nováček nebo mladík v NHL. A téměř každý hit, nebo když dostanu malinký hit jenom, tak hned padám na zem jako papír a já věřím, že to potom vylepším a že se to prostě změní, no a to nahodím za bránu, nebo na bránu, nedělečko, když to vyrazí před sebe. Teďka se dal Hronek, máme vlastňáka, opatrně, teďka dobře tam bojujeme, dá do nov, pojď pod sebe, ajajaj, co to dám, tady se můžu vytočit, jsem to backendem, ještě dorážky, nedělečko, když chytá. Jinak ale myslím, že dneska předvádím dobrý výkon, až na ty hity, které dostávám, ale už mám 2 góly a 1 asistenci, takže je to dobrý výkon prostě a hotovo. No, uvidíme, co se nám ještě podaří do konce zápasu, já věřím, že už to teďka teda dotáhneme do těsného konce, zkus to dát na mě, ach na to, tak jo, Weidman, dívej, dám bombu, ruský blafak chce dorážky, kurně do prázdné brány, jak to nedal, to byla tutovka, to by bylo rozhodnuté už ten zápas, takhle nechle zpátky to dojedu a Sanquist, Dvorák se dobře vrátil, zkus to na levé straně, tak zkusím já teďka vymíchat, ale co to jsem, tak jsem to nechtěl úplně, ale nevadí. Od sebe, gol, není Nedělejkovič, fantasticky, to si ještě dojedu, pěkná nahrávka, na to bránu. Dobře, tady si to zkusím dojet, můžeš tady, zkus to tady poslat, výborně, cedník tady, teda po to tady jezdí, ale další střela, příklepem jsem to tady, zkus to tady poslat, ne, nedaří se, jdu střídat. Pozor, mám tady obrovskou komplikaci a to je, že prohráváme 5-4, nevím jak to stalo, ale vedli jsme 4-2 a najednou je to 5-4, tak teďka je to jenom na mě, zkusím dát hat-trick, předávka, gól, krásně! Je to tam, jenom potok vletěl na led a my srovnáváme na 5-5, dobrá práce, dneska 2 plus 2 bodíky, to se počítá krásně, jsem tam ta přihrávku přímo před bránou a Caulfield si ho našel a dává srovnávacího góla, výborně, pojďme se podívat, kam to proletělo. Dobře, je to tam, není co řešit, tak pojďme, ještě mám půl minutky, dám ještě jednoho góla, co vy na to, vezmeme si to vedení zpět, to není vůbec od věci.
půl minutky je dost času na to, aby jsme měli ještě jedno gola. Zvlášť, že dneska potok v takové formě, jaké je Benning, Erné, a hozoví pouze Detroitáci za bránu, tam to je jeden z našich, je to Petrie, myslím. Je to tak, tento tady rozjet Romanov. Šoupni to, nevím, kde to šoupneš. Ale hlavně tady nestrať ten puk, zkusíme to rozjet po levé straně, tady zase dostanu hit. Pravděpodobně, no, nahodím to za bránu, nebo spíš na bránu, jenom tak. Je to zkusím dojet, střela, ne, sakra, škoda, jsem toho minul toho hráče, tam měl být hit. To měl být shit, hit jak shit. Pojď dostřelej. Petrie, střela, otočky, střela. Škoda, dobrá šance, ještě to zkus před bránu, to bych měl, ještě, tam. Ty vole, škoda, nevadí, nic se neděje, jdeme do prodloužení. Prodloužení taky dostávám šanci od samého začátku, tak pojďme to rozhodnout. Pojďme si dva bodíky s tadyma už. Dát dvorák, zkusím, no tady to zase bude těžké, ještě kolem toho mantinelu a nechám se rychle obrat vrána. Já tady nemám aktualizované soupisky, no nedá se nic, víme, že vrána teď není na tom úplně dobře, takže nehraje. Bacha na té levé straně, dobrý hit, to je on čo, rychle zpátky. Dvorák, zkus to tady, pošli mě, dobrý, mám tady dost místa. Bude souboj na jeden na jednoho, a to na střed, do protipojivu brankáře, minul jsem, škoda, nebylo to úplně zlé. Teď. Sakra, to měla být střela na teď, hodneme rychle zpátky. Minutka už je pryč prodloužení, tak pojďme, bach na toto dojedu. Dobře, jsem nám aspoň chytil okejku, Price chytá, bude bůli. Naše trojka stále ještě od kouče dostává důvěru, tak bacha, teďka to pojďme zkusit trošičku roztáhnout, nebo sjedu si zpátky pro tu nahrávku, dobře, ale ne, tady jsem se čakra minul, Sider, bacha na to, Fabry střela, bacha na drážky, vrána, dobře, Price, teďka zachránil moju hrubku, patrně Sider, musím to, dobrý, vyhoď, Petrie, pojď, šoupni mi to tady. Polejně, to je ono, teď to rozjedu, jsou rychlejší, je to tam, jdu si pro ten hat-trick, šup. Fantastický, tak po mojí hrubce, hned jsem tam dostal puk do jízdy a vykouzl jsem tam hat-trick a dívejte se, šiltovky už lítají na led, tak to je krása, no tak to byla parázní klička, dobře jsem ho tam vymíchal na Dělejkoviče, nedělejkovič nevěděl, či je, hoši. Podívejme se na to ještě raz, to chci vidět, no. Prostě naznačení, stáhnutí do forehandu a úplně levá strana odkrytá, krásná práce, dobrý výkon dneska potoka. Tak schválně, jdeme se podívat, tož to je asi jasné, kdo bude první hvězdou zápasu, že dneska to bude malinko delší video, hádám, už natáčím přes půl hodiny. Splnění slibu, díky kouči. No a uvidíme, co dál. Ano, první ze zápasu, Denis Potok, 3 góly, 2 asistence a 1 osobní souboj. Dobrá práce dneska. Tak, pojďme se na to, už tady vyšlapujeme. Jinak, tady už jde vidět, kolik je ten čas na ledě, já už ho vím, jenomže já vám to zakryju, abyste to vy neviděli, takže připomínám, napište mi ještě teďka, to můžete klidně tipnout do komentářů, jaký typujete čas na ledě Ice Time Potoka, no a kdo bude nejblíž, tak vybere, nebo kdo to uhodne, nebo kdo je tomu nejblíž tomu správnému typu, tak vybere, jaké video vyjde v sobotu, teda v neděli, tady dívejte se, A plus, C, obrana C plus, bla. Takže takto, teďka budeme ještě mít rozhovory, protože jsem splnil tady ty challenge, což je naprosta parádička. Tak co, bla. Dnes se prosadil a znamená svůj první gol, co to pro tebe znamená? No paráda, vyhráli jsme. Znamená to hodně, byl to můj první příspěvek k tomuhle týmu, těším se, že neustane jen u něj. Znamená to pro mě málo, hodlám nastřelit tady gólu, už na tenhle docela rychle zapomenu. Takže toto si dám, budeme zase trošičku jako v poklidu, nebudeme tak myšlení. Myslíš, že dostane šanci gól se prosadit v dalším zápase? Slíbit, v příštím zápase znamená 2 body. Hoši, tak dáme další slíp, a toto budu hrát asi tak za kamerou ten zápas. Asi ano, nemyslím si, že je důležité, kdo ten gol vstřelí. Tak čo uděláme ještě pro to, aby puk skončil v bráně. Dobře, díky za tvůj čas, díky. Teď nás čeká určitě ještě jeden rozhovor. Máme tady další rozhovor, Dani, dneska držel svůj slib, že budeš bodovat, jaký je to pocit, je to parádní pocit, těším se, že až uvážu blablabla, nejlepší dobrá práce, blablabla, nazdar. Splnil jsem další challenge, dobrá práce, dostal jsem vedení plus 150, spolupráče plus 150 a ještě bude jeden rozhovor asi. A tady je, věřím, poslední rozhovor, trénink dělá mistra, říkal si, že přijdeš na gol a to se taky povedlo, hele, každá asistence je pro tým dobrá a cením si, stejně jako golu, to je pravda, jsi výborný, jsme vyhráč, díky. Tady jsem vysplnil další slip nebo spoluhráči plus 75, nic moc, ale je to tak. To bude asi všechno, já doufám. Teďka se dáme rychlou rekapitulaci, vlastně, co se stalo, nebo co se bude dít. Takže ještě jedno, soutěž, až dostanu 1000 odběratelů, tak bude soutěž o NHL 23 nebo FIFA 23, záleží, co si výherce vybere. Bude to, ta soutěž bude zahájena, jakmile dosáhnu 1000 odběratelů, takže je to jenom na vás, jestli to budete sdílet, jestli mi dáte odběry a můžete podpořit mě, můžete tak, že mi napíšete komentáře, lajky a budete mi samozřejmě odebírat a pak se to dostane mezi více lidí, ty moje videa a bude větší šance, že mi dá někdo odběr a že se té tisícovky dožijeme třeba ještě řekněme. Druhá věc, napište do komentářů tip, jaký Ice Time měl dneska potok v tomhletom zápase, pozor, dali jsme i prodloužení, takže
No, takže tak, kdo to uhodne, tak si tak vybere, jaké video vyjde příští teďka v neděli, takto. No a splnili jsme dneska dva sliby, tento Ice Time je tam stále vidět, ale já vám říkám, já vám to zakryju, takže tak. Dneska jsme splnili dvě výzvy, dobrá práce, první hat-trick, šiltovky na ledě, nevím co víc říct. Dnes zítra stream, budeme hrát tady nějaké zápasy za Potoka, budeme hrát za Quebec Wizards, dojděte, určitě klecáme, bývá tam sranda na tom streamu, vždycky pokecáme a říkám, je tam prostě sranda. To děláme všechno, mějte se fanfárové, děkuji za sledování, follow na Insta, kdo mě nefollowuje, tak odkaz v popisku videa, odkaz v komentářích, no a budu se těšit na streamu nebo dalšího videa. Like, comment, odběr a čus.